Lidé na světě dokáží ledacos. I o tom svědčí pořad Outdoor Films s moderátorem Jiřím Kráčalíkem. Během chvilky se může stát zvrat jak ve fyzické a psychické kondici, tak s počasím, protože jezdí se ve dne v noci, to jsou závody non-stop. Připomeňte si s námi jeho výpravu do světa ultramaratonců, kterým ho provázel host Sváťa Božák. Ten jako první Čech absolvoval nejtěžší cyklistický závod světa napříč Amerikou. Vše se odehrává za jízdy, je to opravdu souhra týmu a závodníka, je to to nejtěžší, co může být. Sledujte na Noé Plus ve středu krátce před půl druhou.